Fanoušci šílí a tleskají, blesky foťáků prořezávají tmu v karlovarském letním kině a hlavní hvězda večera se dokonale baví. Richarda Gera za malou chvíli uvidí k prasknutí nabité letní kino v jedné z jeho nejslavnějších rolí. Promítat se bude Pretty Woman. Díky tomu, že jsme byli Richardu Gerovi v zádech, můžete si dokonale vychutnat reakce publika. V jednu chvíli Richard Gere vrátil divákům s mobily v ruce úder, to když vytáhl svůj mobil a začal natáčet je a vše kolem sebe. Tady je důvod. Onou Julie myslel Richard Gere samozřejmě Julie Roberts, svou filmovou milenku. Po několika dalších vtípcích, které diváci vždy bouřlivě ocenili, odtančil Richard Gere s ústřední melodií na rtech pryč z pódia. Tomáš Polák, Prima TV.